Kluvě, slyšet? Halo? Please, is there someone from Mr. Torres' team? Daniel Torres? Is here someone from Daniel Torres' team? Thank you.
Krásný dobrý večer vám všem, kteří jste přišli ještě, ceníme si to a děkujeme samozřejmě moc, že vás to zajímá tak, že chcete vědět, jak to celý dneska večer dopadne a kdo bude blíž týhletý krásce to po tom losování. Čekáme momentálně, myslím, že teď dorazil Rony, tak už čekáme jenom na zástupce Torrese, který má otřes mozku a byl odvezen do nemocnice. A takže nám dejte chviličku a pak začne losování. Není to úplně jednoduchý, ale to jsme věděli všichni, že jo. Takže děkuju ještě jednou moc, byli jste skvělí jako vždycky. We'll be right back.
Děláš to, abys vyhrál. Je to dřina. Každý den. Uvnitř nebo venku. Stále z místa na místo. Protože výhra je ten nejhezčí pocit. Tobě stačí k výhře jenom jedno místo. Tipsport. Největší komunita sázkařů. Sport.sk. Žijeme športom. Na svět a tento program se nedíváme černobíle. Jsme Refresher, hlas moderní generace. Nic nepotěší chlapa tak, jako láhev dobrýho pití. Alkohol.cz. Dobrý pití z celého světa. Dopřej si vrcholy s kvalitní podporou produktů pro aktivní život. Produkty Fit for You najdeš v každé drogerii Teta v celé České republice. Fit for You. Stargaze, to je ten nejlepší obsah na jednom místě, jako je DVTV, Čestmír Strakatý, Real Talk a mnoho dalšího. Sledujte jednotlivé tvůrce zdarma nebo získejte přístup i k jejich prémiovému obsahu. Prozkoumejte vesmír zábavy na stargaze.com. Seven Česká energie. Dvojka ve výrobě elektřiny. Octagon už dobili Tigres, King Kong, The Punisher i Voss. Ale nyní přichází do klece král Jimu a i on potřebuje dres. Objednej si dres na míru s jakýmkoliv nápisem. Více na store octagonmma.com. Tak, ještě jednou krásný dobrý večer vám všech, kteří jste tady přímo v sále Clarion Congress Centra. Ahoj, děkujeme za potlesk. A ten patří především bojovníkům. Congratulations to all the winners, which are ready for... Oh, sorry, I should to speak in Czech. Gratulujeme. Don't make me speak in Czech. You will speak in Czech, I will speak in English. Dobrý večer. Díky moc. Máme připravené čísla, máme připravené bojovníky a protože Torres je v nemocnici, tak vlastně přes FaceTime bude jeho pravou rukou a pravou rukou celého týmu Jon Surdu, který tady bude vykonávat vůli vlastně Torresa a jeho manažera. Yeah, so we have the man that is Jon Surdu. Máme Jona Surdua. Ten bude reprezentovat Daniela Torrese, takže mu potleskejme. Drákula dnes bude vystupovat místo Torrese a losovat za něj. Je to jeho manažer a určitě za něj vybere správně. Takže jenom rychle pravidla. Nejprve borci přijdou. First I'm introduced the rules. Nejprve borci přijdou, vyberou si papírek s číslem. Jsou tam čísla 2 až 7 a podle těch čísel budou chodit podle čísla, které mají ve Fight Matrixu, od nejlépe postaveného bojovníka až po toho nejhůře a následně podle těch čísel, které si vyberou, budou chodit k téhleté tabuli a budou se umisťovat tam, kam chtějí patřit a s kým chtějí bojovat. Důležité je, že number one, číslo 1, to znamená tamhle úplně vlevo z vašeho pohledu, je vlastně vítěz zápasu Vonlis versus Siraj. Now translation, please. Not a problem. So, the rules that will follow, the winners of their round in the opening round will step up and they will draw numbers from the board. Výherci si budou losovat čísla na základě svého Fight Matrixu. A od nejvyššího až po nejnižší. Máme tu čísla od 2 až do 7. Jednička bude patřit výherci z fightu Akon Vonlis versus Sahil Siraj.
Číslo 8 bude patřit Kejtovi versus Sardarimu. OK, so let's do it. Takže pojďme na to. První, kdo si vybere číslo, the man with the muž s největším, nebo respektive s nejlépe momentálně umístěným ve Fight Matrixu je Ronnie Paradiser. Ronnie, jaký číslo by si spřál? Je mi to jedno. Těším se na to, že to bude další super, budem mít zase motivaci šlápat ďalej. Tento výkon nebyl za mě nejlepší a to chcem teraz ukázat, takže je mi jedno, kdo to bude, těším se na to. It wasn't the best performance, but I don't care about the number. Nebyl to sice nejlepší výkon, ale moc se těším na losování. Dobrý, tak si v tom případě odpočinu. Tak, ukážeme lidem, vylosoval si číslo 2. Ronnie si vylosoval 2. Show it one more time. Ronnie, ukaž to číslo prosím znovu, bylo to číslo 2, že? Ne, nakonec to bylo číslo 5. Number 5, okay, thank you guys. Děkuji. Yeah, it's... Thank goodness we don't have 9. Ještě, že tady nemáme 9. Bohužel, fightři neznají očividně ani čísla. Až po zápase. Další muž, Mr. Torres, so you absurdu. Hello, Jon. Today we announce your fight with Kozma. Dnes oznámíme tvůj fight s Kozmou, respektive jsme ho oznámili. Budeš bojovat před 30 tisíci lidmi. Buďte tam, bude to stát za to. A určitě byste neměli mrknout, protože hlavně u mého fightu by se mohlo stát, že to Kozma vyhraje, nebo spíše prohraje ve mžiku vteřiny. Ano, my jsme atleti, my jsme bojovníci. Respektuji Kozmu, ale nyní nastal můj čas. Dobře, vyber tedy číslo pro Torrese. Možná ta čísla už znáš. Je to 7. Ne, 4. Great. Same team. Takže číslo 4. Tady na tabuli vidíte, že Daniel Torres bude tedy vybírat jako 4. Hned to tam naskočí Ronnie jako 5. Next one, další je Akoidan Duque. Mimochodem ve Fight Matrixu 137. Representing Spain. You can pick your number now, my friend. Už si můžeš vybrat své číslo. Numero, por favor. Já teď taky mluvím dominikánsky, víš? Great. Two. Dos. A je to 2. 2. Muchas gracias, amigo. Hasta mañana. Yeah. Do we got somebody from Japan? Máme tady někoho z Japonska? Je tady náhodou někdo z Japonska? Číslo 158, number 158, is Mr. Machaev. Tak 158, Machaev. Co za vítězství dneska, unbelievable fight, congratulations, and pick your number. Byl to neuvěřitelný fight, vyber si tedy své číslo. Přeješ si něco konkrétního? Ne, je mi to jedno. Tak je to 9. Ne? Love it. Je to skvělý, je to radost. Můžeš si to číslo nechat, gratuluji. Je to teda 9. Je to hodně vtipný. Vypadá to skoro na stand-up comedy show. Tak stejně jako loni vlastně mám pocit. OK, next. Tak a tedy další. Člověk, co bude losovat. 168, Mateusz Legierski. Lehké váhy, first ever champion in lightweight. Jakého chceš, Mateusz? Ostatně 3 i 7? 3. 3. Number 3. Number 3. A je to teda 3. OK, then it's obvious. Predrag Bogdanovič, 195, číslo. Yeah.
Chybí nám tam šestka, můžeš nám ji tam dodat? We're missing number six. Number seven, is it? A je to sedmička. You should, you are the lawyer, no? Ty jsi přece právník. Ano, a možná bude i účetní. Takže by si měl znát čísla. No, já čísla znám, dokonalý. Predrag Bogdanovič. Číslo 7, takže... Chybí nám tam šestka, můžeš nám tím dodat? Protože osmička je Keita a Sardari. A šestka je Machaev. No, tak víme to. Není to důležité. It's not important. So, now, guys, nyní, dámy a pánové, je potřeba v rámci tohoto losování posunout kousek naší krásnou Karolínu. And this is the place where Vonlis and Siraj is staying now. Yeah? Here is the position, the winner of Vonlis Siraj. Tady bude tedy stát výherce zápasu Vonlis a Siraj. Potřebuji to přeložit tečkou do španělštiny. So if you want to pick the winner of Vonlis Siraj, you will stay here. Pokud chceš vybrat výherce Vonlis a Siraj, tak tady můžeš zůstat. We know everything. So let's call the first one. A Koidan Duque si bude vybírat jako první. Choose your spot. Pojďte, vyber si tedy své místo. A řekněte Koidanovi, že si musí vybrat. Daniel Torres. No, no, it's not possible. Choose a space. Vyber si své místo. Anywhere you like, my friend. Okay. Kdekoliv ti to bude vyhovovat. Takže, pojďte, slečno, ještě pojďte sem. Slečno, ještě pojďte sem. No, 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 stay here. You're staying perfect. Yeah. Jenom mu překládejte, co já budu říkat. Takže v tuhle chvíli je jasné, že Akoidan Duk nebude ani náhodou až do finále zápasit s někým z dvojice Vonlis Siraj, protože je v této polovině a tahle polovina si odbyde čtvrtfinále a vítězové dvoj čtvrtfinále proti sobě budou bojovat v semifinále. Stejně tak jako tady, vítězové dvoj čtvrtfinále proti sobě budou bojovat v semifinále. OK. Do you want to translate? No. No, good. Mateusz Legerski. Idę na pierwsze miejsce, idę do Siraj Vonlis. Tak. Okej? Okay? Dobrze. The winner of Siraj Vonlis. Vítěz okay. Zápasu Siraj Vonlis. Tam tedy bude umístěný. Vítězovi Vonlis Siraj. Takže máme první dvojici. We have a first. A first potential, yeah. First potential quarterfinal. Ano, máme tady první potenciální čtvrtfinále. A nyní přichází Jon Surdu. Jon Surdu s FaceTimem za Daniele Torrese. Jon, kam... OK, nice. Takže Daniel Torres bude v tuhle tu chvíli v té druhé části pavouku a v tuhle chvíli nezná svého soupeře a je jasné, že s Akoidanem Dukem se můžou případně potkat v semifinále. So Daniel Torres can meet Akoidan Duk only in the semifinal. Now it starts to be interesting. Teď to začíná být daleko zajímavější než loni. Jestli si pamatujete, loni to šlo jeden po druhým, si stoupali vedle sebe. Now it starts to be interesting. And next one is Ronald Ronny Paradeiser. Oh my goodness. Pojď za mnou, pojď za mnou. Zajímá nás to, tak nás proveď, co ti teďkom letí hlavou. Tak s koučami jsme si povedali už hned, že s kým asi by som mal ísť. A budem to rešpektovať, mám nejakú stupnicu, že koho si mám vybrať a pôjdem za môjim kolegom, tímovým. A počkej, jenom zajímá mě, jestli ještě vlastně jako přemýšlíš nad tím i semifinále, jestli už přemýšlíš nad tím, že když by si šel tam, tak je jasný, že v semifinále máš jednoho z těch vítězů, ale nevíš, kdo by šel proti tobě ve čtvrtfinále. To mi nevadí.
riešim krok dopredu a ideme ďalej. Myslím si, že to nevypočítateľné je tento pavúk a darmo budem sa zamýšľať nad tým, že čo bude. Zaujímavé ma len ten jeden zápas dopredu a šlapať hore, hore, hore. To je moja cesta. Okay, Ronnie basically said that I don't care about the semifinal, I care just about the quarterfinal and I'm thinking about just one more step, so put yourself. A idem za môjim tímovým kolegom, nech máme kecať zbytok tlačovky o čom. Okay. Wow. Takže Ronnie Paradiser si vybírá Daniela Torrese, šampiona bývalého KSU. Jon, how is manažer now satisfied? Jone, jak je na tom tvůj manažer? Je šťastný? Má radost? No, okay. Moc ne. Next one is Mago Machaev. Pojďme dál. Teď bude následovat Mago Machaev. Mago, one more time, you said that you don't care at all, but now... Mago, říkal jsi, že je ti úplně jedno, s kým budeš bojovat, ale nyní už ti nezbývá moc možností. Jedna z nich je právě Keita. Tak bereš Keitu? Ano, vezmu si ho. Vezmu si Akoidana Dukeho. No, tak to netrvalo moc dlouho. To znamená, že bude Keita a Bogdanovič. Je to jasné, ne, tím pádem je to jasné. Predrag, Bogdanovič. That's the good question, if you have a choice, you don't. Yeah, perfect. Where do I stand? Perfektní. A kde musím stát, kam se mám postavit? No, při tvém pozápasovém rozhovoru si říkal, že by ses rád zabojoval s nějakým šampionem. No, ano, spíše s Keitou. Takže jsi šťastný, jak to tedy dopadlo, to losování? Ano, jsem rád. Super. A v finále bude patřit klukům, kteří jsou téměř kamarádi. Ale budou zápasit spolu v květnu. So these two guys will fight between themselves for this spot next to Predrag Bogdanovic, Keita versus Sardari, and now we know how it's gonna be. A nyní víme, jak to dopadne. Doufám pro naše bojovníky. Incredible. Brian, what do you think? Incredible to watch that. Brian, co si o tom myslíš? Je to neuvěřitelný. Je neuvěřitelný vidět, že před námi nyní stojí čtvrtfinále. Možná, nebo určitě se s některými z nich uvidíme i v rámci finále. Přijde mi to neskutečné. Bude nás čekat spoustu šílených fightů. Budeme mít třeba Legerského, prvního šampiona lehké váhy, který nastoupí proti Bogdanovičovi, dále Keita Sardari. Čeká na spoustu skvělých zápasů. Gratuluji. Přineseme tuhle tu chvíli stoly a začne tisková konference s vítězi a samozřejmě i s těmi, kteří za malou chvíli přijdou, což je Patrik Kincel a Vavřiňák. A ještě si tady zodpovíme pár otázek, pak když máte chuť, zůstaňte tady. Novináři už jsou přichystáni. Pojďme nandat stoly. Let's do the setup, guys. And za malou chvíli budeme pokračovat. Tahle kráska za 300 000 euro je pro jednoho z těchto osmi. Ready, man?
eternal fear. Yeah, dramatic. There we go. It's crazy. This one is I like this a lot. Really? Really? It worked. Love it. Beautiful. This is amazing. This is the year. Really good. This is the year. Really, really good. And again, when you look at that, way, that was bright. But the 270
Tak já myslím, že můžeme pustit. Vítejte na preskonferenci na poturnaji Octagon 54. Game Changer, druhá sezóna sa práve začala oficiálne týmto turnajom. Videli sme fakt skvelé zápasy. Svet, naozaj svetlo to, čo sme si o to sľubovali, že to pritiahne pozornosť vlastne aj svetových médií. Videli sme na vlastne sociálnych sieťach, že veľké mená športu vlastne prezdielávali tento turnaj, prezdielávali zápasy, ktoré sme dneska videli. A vlastne ukázali tú skvelú domácu atmosféru, ukázali svetu. Sme prostredníctvom všetkých mediálnych partnerov televízií, fantastické výkony týchto bojovníkov. Gratulujem všetkým víťazom, čest porazeným. Dneska to boli naozaj ťažké zápasy. Niektorí bojovníci museli byť ošetrovaní v nemocnici, alebo stále sú. Medzi nimi sú Amerikáni, Grabinsky a Torres, takže budeme ich stav zisťovať. A to je asi z mojej strany všetko. Videli sme fantastické losovanie, napínavé a v ňom aj jeden nepríjemný zvrat, ale ten možno prezradíme počas tejto tlačovky. OK, na mě, abych taky poděkoval všem fanouškům, kteří nás zase v Ostravě skvěle podrželi bojovníky. Já myslím, že ta erupce při zápase Ronnyho, Lada Lengála a pak u Patrika, jeden z nejsilnějších momentů možná za 54 turnajů pro mě. To, jak za tebou stála hala, neuvěřitelný. Plus na mě, abych řekl, Tip Sport výkon večera, Tip Sport Performance of the Night. Patrik Kincel, congratulations. Takže první otázka. Děkuji, Pavel Barto, Shorties. Patriku, ty jsi natýzoval příběh, tak čekám na příběh. Příběh? No, říkal jsi, že bude příběh na tiskovce. Jo? No. Já to slyšel. To jsem říkal, ale tak já myslel, že to uvedeš, jaký má být příběh. Já jsi dělal jako volný pole, ať povídáš. To já zase nejsem vypravěč, ale dobře, vím, na co se narážíme. Jak to tam probíhalo přesně, aby jsme to uvedli do kontextu? Ten příběh, že, jak jsem říkal, že ho řeknu na tiskovce. Řekl si, má... Ty jsi jenom řekl, jako, že nám řekneš nějaký příběh, utnul si Ondru, že už jako nechceš moc mluvit. A... Já jsem se zeptal vlastně na Kimuru. Jo, už seš... Už jsme tam, jenom jsem potřeboval nahodit trošku udíčku. Hele, tak ten příběh... Vemu takhle, jak to začalo. Byli jsme ještě na hotelu, koukáme na zápas, na zápasy a ty jsi tam vyvolával, omlouvám se, nevím jméno, borce, brazilský jiu-jitsu, černý opasek, yes, neskutečný submission techniky, že má, ale že 11 let neukončil na submise. Sedíme s týmem na tom pokoji a zamyslím se, ty vole, a kde já jsem naposledy ukončil někoho na submission? No a teď jsme k tomu jako došli, že už to je sakra jako doba a říkám, OK, tak dneska to musí být na techniku. Dan Bakeš, s kterým jsem byl na pokoji, říkal, no jo, teď to by o tobě všichni říkali jako Kimury, tak dneska by tam mohla klapnout. A říkám, OK, hele, Kimura, nebo ještě takový jeden jako setup mám vysněný, který bych chtěl projít. Zkoušel jsem ho ve dvou zápasech, po každý na moje zaváhání mi z toho někdo utek nebo dobrou obranou. A to, kdyby se mi jako povedlo, říkám, tak ukončím kariéru okamžitě, ale říkám, OK, dneska večer musí přijít nějaká technika, protože vlastně mám ukončení na body s Pirátem první, pak bylo káčko s Lohorem, zase body, říkám, dlužím fanouškům submission, tak říkám, OK, dneska musí být submission a vyšlo to. Takže ode dneška začneme plánovat game plan až na pokoji před zápasama, jinak to nemá jako význam na něco se připravovat. Super, děkuju. Já se tě nebudu ptát jako přímo na budoucnost, protože mi jasný, že to bude řešit všechno a sám nevíš, ale spíš mě zajímá, co v téhle fázi kariéry pro tebe priorita, ať už peníze, nastavení rekordů v oktagonu, nebo co je teď nějaký ten cíl kariérní?
Ale pořád jako stejný, užívat si ten sport. Jasně, už mám rodinu, už jako záleží mi na penězích, abych mohl ten sport dělat na úrovni, na který chci, a zároveň, aby tím netrpěla rodina, že prostě malý nekoupím, já nevím, plínky nebo něco do školky, protože budu potřebovat nový rukavice. Takže peníze jsou určitě jako na této úrovni, když se potkáváš s top zápasníkama, který trénují jako profíci, tak ty peníze jsou samozřejmě důležitý, ale pořád se snažím to mít zachovaný tak, že pro mě peníze nejsou prioritou. Takže je to o tom se tím sportem prostě bavit, a dokud mi dává jakoby smysl a je tam jako ta hlubší věc, tak to je jako cíl, a vždycky byl cíl zápasit s top zápasníkama, který mě vyhecujou k maximálním výkonům. To tak jako je. A jenom možná jako i taková jako na Ondru, jenom jestli máte třeba nějaký horizont, kdy bude jasno, jestli je mi jasný, že se bude jednat, tak jenom jestli jste se třeba nějak předstanovili, kdy bychom mohli vědět dál. Tak teď nechám Patrika pár dní asi se vydýchat a pak bych chtěl, protože máme nějaký plán, já jsem mu ho představil, teď mám ještě nový plán, tak tému taky představím a pak to bude na něm. Takže za mě jako a za OKTAGON myslím si, že do konce března bychom určitě chtěli mít jasno. Za mě to platí taky, jako další zápas mám poslední ve smlouvě, ten rozhodně nestihneme, a myslím si, že je fér, aby jsme to rozsekli prostě co nejdřív. Není to tady, že vás chceme jako napínat a tahat, ale že měl jsem před zápasem, jde o moji budoucnost, OKTAGONu, taky o budoucnost, a chcem to rozseknout co nejdřív a ke spokojenosti všech. Jasně, děkuju. Já zůstanu u Ondry, jenom Rošelův zápas zrušený na poslední chvíli, jenom jestli se to, ten zápas přesune, Stuttgart nás čeká, anebo on mluvil o Ilbajovi, jenom jestli víš něco teďkon. Ruchy mluvil o Ilbajovi? Já myslím, že jo, ale je možný, že jsem se přeslech třeba. OK. Nevím, vážně jakoby nevím, že dávalo by to smysl asi v Birminghamu, ale já už tam mám asi 13 zápasů. Ale zase se někdo zraní, že jo, tak nevím, kolik teď zápasů mám plánovat po posledních 24 hodinách, nebo máme. A koho všeho mám hlídat při odchodu ze sálu a tak dál, jako je to někdy šílený, ale s Ruchym něco vymyslíme, jasně, tak teď jsem zhazovat jako za 2 týdny znovu, to asi není úplně ideální, ale tak beru to tak, že mu to dlužíme, no. Teď přišel po zápase do klece Honza Široký, říkám, ty vole, to by se měl zavolat. Ty bys to vzal po 5 minutách přemýšlení, akorát myslím, že má 93 kilo, tak nevím, jestli by to Ruchy mu úplně sedělo. Jo, vy jste tady včera s Marianem řešili ty tresty, ono pak jako bumerang se to vrátilo, asi o pár minut později stalo se, co se stalo. Chápu doživotní tresty pro ty trenéry, jenom jak jste došli k té pokutě Sirážovi, že má 150%, tak jak to vzniklo? Tak vzniklo to vlastně jakoby okamžitě, že jo, tak prostě jakkoliv se to netýká, tak se to týká prostě, jako jo, jsme týmový sport, asi řeknou všichni kluci. A se mi to vrací, víš, poslední dobu, jak říkáš. Ale vlastně já jsem neřekl nic, co bych nezopakoval, takže to tak beru, jako že čert sere na jednu kupu občas a teď sere zrovna na mě, ale to je v pohodě. Ale já se tím stojím za vším, co jsem řekl, a prostě Siráš je extrémní sympaťák, ale byla to volba mezi tím jako vyhodit úplně z turnaje, protože prostě jste tým a něco jste tady jakoby předvedli a to se rozhodně nikomu nelíbí, a mezi tím nechat ho prostě jakoby v turnaji, protože zase nechceš toho trestat za to, že zrovna jeho dvěma trenérům prostě se zatmělo, jo. A ve finále jsme pořád v tomhletom prostředí, no, někdy, kde to není jednoduchý. Takže jsem si zavolal s jeho manažerem, řekl jsem mu, hele, já to vidím takhle, a on řekl okamžitě, jo, jasně, prostě respektujeme jakýkoliv tvoje rozhodnutí, a vlastně klobouk dolů před Ekonem, jeho týmem, ti okamžitě řekli, jako jasně, taky prostě nechceme, aby vypadnul z toho, nejde nám o peníze, a zase pro mě je to i nějaký ukázka vlastně všem, že tohle chování prostě není přípustný, protože nepokutovat ho by bylo takový jako málo. Jo, tak si myslím, že to je nějaký balanc mezi tím, co je OK, co už hodně bolí a co zároveň nám ale dovoluje zamknout zatím dveře, stalo se, už se snad nikdy nestane, a pojďme dál.
Jenom navážu vlastně, jestli plánujete, jako já neříkám promluvat jim do duše, ale jako tohle to jsou situace, které jako úplně nechcete, tak jestli se bude na ty bojovníky víc apelovat, samozřejmě nevinem se tomu, protože víme, v jakém jsme prostředí, ale jestli jako na to budete nějak tlačit, nebo... Ale zase znovu, jo, že to je strašně těžké. My jsme měli ochranku venku, měli jsme ochranku, první, kdo vystupoval ze dveří, byl kluk z ochranky, vlastně šel celou dobu před Vonlisem, pak se nahrnuli lidi a Kon ho předběhnul, protože spěchal. A v tu chvíli se vytrhnul tamhle Reza a vrhnul se na něj, jo, tak to jsou věci, kterým nezabráníš a zase prostě jako tyhle ty malé strkanice se dějou prostě jako ve finále ve všech sportech, že jo, u lavičky, prostě kdekoliv, prostě od tenisu po ping-pong a badminton, nebo já nevím co, jo, takže my apelujeme furt na všechny, chceme být rodinná zábava, platí to prostě, jako nenávidím to a je tohle prostě samozřejmě jako absolutně za jakoukoliv hranou, proto jsme vyloučili je doživotně okamžitě a to tě bolí, jako, jo, být vyloučený z oktagonu prostě znamená to, že tam nebudou tvoji borci, oni jsou vlastně ze španělského gymu, že jo, je to nepříjemný, tak myslím, že jsme, my vždycky jako potom stojíme za našima slovama, ostatní potom jako mají keci, ale reálně jako my koho vyhodíme, tak rádi přijmou, tak možná, kdybychom to všichni nastavovali, to prostředí. Dobře, děkuju. Já přijdu na Ronnyho. Ronny, my jsme tady spolu včera řešili váhu, počítám, že ty problémy mohly být spojený i vlastně těma covidama a všechno se to šlo dohromady a pak to vlastně způsobilo tu váhu třeba. Presne tak, ale nepoviem pred zápasom, že som 5 týždňov ležal doma v posteli a vôbec som netrénoval ten zápas. Ale je to veľký projekt a nechcel som sa to vzdať, mal som v hlave, že proste nastúpim. Nechcel som to zase spraviť tak, že teraz si to budem posúvať a meniť. Nepríde mi to, ako nehovorím, že to nemôže byť, ale ja som tak nechcel, ja chcel som tú proste cestu správnu, že vtedy sú všetci, idem aj ja, jasné. A chcel som to mať tak, nechcel som sa nejak vyhýbať tomu. Vedel som, že to zvládnem, vedel som, že dám do toho všetko a to srdce s týmto urvem. Zápas hodnotím tak, ako bola celá príprava, že proste som to ťahal cez zuby a zatiaľ som zuby, nasadil som klapky a išiel som dopredu. Ten zápas bol tiež v takom tempe, že nevedel som sa do toho úplne dostať, nevedel som si vypočítať tú vzdialenosť. Nasadil som klapky a tlačil som ho proste. Tak to cítim. Ty jsi zmiňoval, že vlastně by si v té pyramidě toužil po nějaký odvetě, ale nakonec to dopadlo tak, že ať už s legereským nebo skateou se případně potkáš ve finále. Tak som to cítil po zápase, ale samozrejme dojdete do šatne a tréneri vás hneď upracujú, že takto to urob. Dali sme si nejaký zoznam a musím ich počúvať. Super, děkuji. Úplně poslední na Bogdanoviče. Fanoušci si všimli, že měl dneska zajímavý tejpy, respektive neměl žádný skoro, tak jestli k tomu chce něco říct, to byl super nějakým zraněním, nebo to je styl, který vlastně má tradičně. I'm sorry, what? You said I had what? Že neměl tejpy, neměl zavázaný ruce. Oh yeah, I usually don't wear tapes, I just band-aid my wrists, yeah. Já většinou tejpy nenosím, já si jenom zavážu většinou zápěstí, trošku po staré škole. Díky, Marian Čustr, Deník Sport. První otázku mám na Ronnyho. Ty jsi vypadal hodně šokovaný při tom vyhlašování výsledků a při tom vyhlašování bodů. Byl to nakonec split decision. Co se ti honilo hlavou? Byl jsi si jistý? No možno prekvapený, lebo necítil sa tam nejaké ohrozenie. Jasne, že to mohlo inak vyzerať a ja som v tej pozícii toho bojovníka, čiže ja úplne neviem, jak to vyzerá naozaj, ale môj pocit bol taký, že ma nejak neohrozoval. Keď som sa chcel prestreľovať, tak sme sa prestreľovali. Čo som potreboval robiť v tom boji, som robil, tak som to aspoň cítil a prekvapilo ma, že tí rozhodci to videli vtedy inak. Vôbec poprvý si nastupoval tak ako šampión. Byla to nejaká zmena pro teba? Myslím si nie, že skôr to bolo ovplyvnené tými chorobami a tým, že proste tam nebol ten tréning. To môžeme si hovoriť, že jasné, že máme to v sebe, ale do určitého momentu. A poslední na tebe, nyní si posledním československým zástupcem v Game Changeru. Je to nejaká extra zodpovednosť, nebo dochází ti to vôbec? Tak je to určite veľká zodpovednosť. Chcem, aby slovenské vlajky sa dostali čo najďalej. Chcem reprezentovať Slovensko. Na Slovensku som sa narodil. Sice sem tam dám nejaké záhoracké slovičko, ale Slovensko je moja vlast. Mám to rád. A určite je to zodpovednosť. Veľká pre mňa. Otázka na Lozane Kejtu. Lozane,
Ty jsi hodně volal po té odvetném zápasu s Ronnym Paradiserem. Ten nyní můžeš dostat až ve finále. Je to možná o to větší motivace probojovat se tím? Bude to možná provázet s tebou celý ten turnaj? Actually, I'm kind of egoist. I didn't want to meet Ronnie in the final. I wanted to meet him in the first round. Prostě všechno nebo nic. Ronnie always had excuses, like he's sick. Ronnie after our fight, vymlouvá. He was sick. Now he's sick. Every prostě time after bad performance for him, he is sick. A on vždycky, když podá špatný výkon, tak je prostě nemocný. Vždycky se na to vymlouvá, na tu nemoc. Pojďme si poprat. A keď si se mnou mal na body zápas, čo si hovoril celou dobu? Že si bol chorý. Potom som mal mať zápas s tebou v Ostrave, povedal si, že ideš do Šešesky. Ja som sa nikdy nevyhovaral do zápasu s tebou. Vyhraj, stretneme sa vo finále a tá doba je najlepšie, ne? Aj pre teba, aj pre mňa. Dám do toho pás, Proč si vybíráš? Proč si šampión? Ale ja nebudem zápasiť druhý zápas 5-5. Nerozumiem, proč si vybíráš? Ja nebudem zápasiť. Ty si přece podepsal si ten turnaj. Máš proste zápasiť se všema. Ja som ho podpísal. Proste měl bys být nejlepší v divizi přece. Ty si přece podepsal. Ty hovoríš, že jste se mnou bojovat preto, aby si mám pas. Když tě v prvním kole porazím, tak přece budu šampion já a mě je jedno, jestli budu mít pas nebo ne. Pro mě jde o to, abych tě prostě nakopal zadek. Dobře, tak to mění situaci, lebo celou dobu jsem rozprával, že chceš bojovat o pas se mnou v Game Changer. To se celou dobu rozprávám. Ne, mě toho to nejde. To samozřejmě bys mi tím i ztratil ten pas v podstatě. Pojďme se na něčem domluvit. Budeme bojovat na tři kola. A když já vyhraju, tak ty prostě se vzdáš pásu. Prostě nebudeš šampion ty ani já. Ty kdy jsi tři zápasy se mnou má zápasit. Protože já bych byl ten šampion. V decembri si mal se mnou zápasit ještě minulého roka po zápase s Majom. Ne, išel jsem se. Teraz si ty rozpráv, že já se tě bojím. Kdy jsem se já bál. Ty jsi měl ten na výběr. Ty jsi měl na výběr. Ty jsi ještě mohl se mnou bojovat. Ty jsi ještě nepostupil. Pokusím se na další zápas, nepostupil se ještě dále. Pro mě to není o game changeru, to je jenom proto, že to je jenom o tom, že chci vyhrát a chci ukázat, že jsem nejlepší. Pro mě, já chci ukázat, že jsem nejlepší bojovník. Tady ten týpek, co vypadá jako z Peaky Blinders, tvrdí, že je nejlepší, ale já chci porazit tebe. Tak mal jsi na to možnost, mal jsi se mnou možnost bojovat v Ostravě. Now we have the opportunity. Teď jsme měli tu příležitost. No, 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 ještě kola. Tak jak víš, že ta příležitost bude? Makaj a vidíme se. Určitě vo finále. Maybe like for me everything or nothing. Pro mě to je všechno nebo nic. Great opponent, Sargi. Já prostě porazím dalšího oponenta a potom porazím tebe. Porazím tě. Potom porazíš dalšího a potom se možná vidíme a tam tě porazím. A to je přesně smýšlení šampiona, ano, přesně tak. Já takovou mentalitu mám. Já všechny porazím, já si nevybírám, prostě všechny porazím. Žádné vybírání. A proto jsi se mnou nezobral zápas. Trikrát za sebou. Bol som teda najlepší. Pýtal som sa ti tu. Ja už som si ťa vybral. Teraz. Pokoľko? Koľko si to pýtal? Stačí. Lozen. We already hear everything on this topic. Thank you. You could choose me. Jsme ale slyšeli všechno, Lozane, takže konec. Mohl bys si mě vybrat, Rony. Přišel bych na Patrika. Gratuluju k víře. Ty jsi nějak bouřlivě neslavil to vítězství, nějakou dobu jsi tam klečel. Co se tě honilo hlavou po tom vítězství? Spousta věcí. Nakonec tohle příprava pro mě z mnoha věcí nebyla úplně jednoduchá. Tady to asi nechci úplně rozebírat, jsem trošku starý, abych pak dostával zprávy o tom, že Kincu zase do tiskovce brečel. Takže to pak se vyjádřím na asi svých sítích pro lidi, který to bude jako čistě zajímat, co se všechno odehrávalo, nebylo to easy, takže zase takový
že to ze mě prostě spadlo, že se to podařilo, že přes spoustu jako nepříjemných věcí, jednu věc můžu zmínit, asi jste si všimli, že v mém rohu není klasický tým trenérský, jeden trenér musel odletět do Austrálie řešit nějaké svoje osobní problémy rodinný, druhý mi ráno psal, že celou noc je v horečkách, vlastně i dnešek, takže taky nemohu dorazit. A to byla už taková jako třešínka na těch dortech a pak dalších x fuck-upů, takže čistě to ze mě prostě spadlo a povedlo se to. Zároveň si uvědomuju, že jsem na očích a jasně s tou očnicí takhle brzo byl asi risk do toho jít, ale neměl jsem moc jako na výběr, takže říkám čistě jenom, že to ze mě jako spadlo všechno a že se to povedlo. Ty sám si předtím zmínil, že tě vlastně ty Poláci táhnou do těch bitek. Jak moc těžký pro tebe bylo se udržet ještě v té opravdu bouřlivé atmosféře a v tom, že on tě opravdu tlačil do těch bitek? Jo, bylo to složitý, ale zároveň asi jste si mohli všimnout, že ty moje úhyby byly hodně jako opatrný z dálky, že prostě, jak jsem trénoval v té helmě, bál jsem se, já jsem se nebál, jako že chytnu ránu v zápase, ale že to bylo spíš tak jako zadrilovaný pod tou kůží, já jsem to nechtěl posadat v té přípravě, že prostě budu spárovat v přípravě, něco tam chytnu a teď zase před tolika lidma budem 14 dnů před Ostravou vysvětlovat, že jsem se zase zranil, jo, takže taková jako zodpovědnost a přesně pod kůží ty úhyby, takže to tam bylo a to mě štve, že to nebylo tak jako hladký, jak bych si představoval, prostě to tam jako zůstalo, jak jsem říkal, zadrilovaný a jo, bylo to těžký se tam jako do toho nepustit, ale zároveň jsem si uvědomoval, že musím být jako zodpovědný, jestli chci dál jako zápasit, tak prostě si nemůžu dovolit chytnout tady po takové době jako granát a jít na operaci a být další rok mimo nebo tři čtvrtě. A jenom k té atmosféře ještě bude to hrát. Je to nějaký argument možná při volbě tvý budoucnosti, že tě ty fanoušci OKTAGONu takhle vytvořili takovou atmosféru a vytvořili možná jednu z nejlepších atmosfér v historii organizace? Hele, já jsem tady byl vlastně v Ostravě poprvé, to byl ten Game Changer, když startoval. Jukebox, jak tady byl, to byl Game Changer, že jo? A nikdy jsem tady nezápasil, jenom jsem tady byl s Jukeboxem, procházel jsem halou, a ty ostravský magoři, to se jako nedalo. Probíhaly zápasy, já jsem procházel okolo tribun, najednou se zvedlo. Takže jsem jako čekal, že ten kotel tady bude velký, jako nečekal jsem takovýhle bordel, to je jasný a mluvím o tom, mám ještě trochu husinu a jasně, jsem za to samozřejmě vděčný. Ale přesně je to nepříjemný v tom, že tě to žene potom v tom zápase někam, kam se jako nechceš dostávat, takže to člověk musí vybalancovat, ale jako masakr, Ostrava je jako úlet, ale jediný, co mě mrzí, že to nebylo naflákaný, nechápu, proč, já jsem to zmiňoval i u sebe, že mě to mrzí, že za mě objektivně nechci líst nikomu do zadku, já už ani nevěli za Ondro, ale že jako sportovně, že bříčkově papírově, to za mě byla nejlepší oktagonácká karta, co tady kdy byla a je potřeba to prostě do těch lidí dostat, aby chodili i na tyhle ty jako sportovní akce, že to nemusí být čistě, že tam musí být pokaždý jenom Čech, Slovák a někdo, ale aby se naučili užívat si čistě jako sportovní zápasy lidí, který neznají a věřit lidem, kterým se dá věřit, že když se za to postaví, řeknou, hele, tohle je fakt jako papírově skvěle postavený, přijďte se podívat a nebudete toho litovat a myslím si, že každý, kdo tam byl ten večer, tak jako odcházel nadšenej. Já ti děkuju a přišel bych na promotéry. Andro, ty si říkal, mluvil si o těch různých scénářích pro Patrika, jak moc, asi nečekám, že odhalíš úplně, ale jak moc v nich figuruje jméno Matěj Peňaz a Stadion Eden? Určitě jo, tak to není asi tajemství žádný, že v tom figuruje. A jenom právě tady k Ronimu a tomu potenciálnímu titulovému zápasu během turnaje je šance, že ten pětikolák, který tak jako tak by byl ve finále, tak kdyby tam figuroval šampion lehké váhy, že by byl zároveň titulový a zároveň finálový game changeru? Můžem já?
Můžeš, no. No, určitě bych to dal do hry, lebo by to bylo také spojeně toho všetkého. A keby se mi tam podarilo dostat, čo by som bol veľmi rád, tak by som ten opasok určitě dal do hry aj sám, že by som to navrhol. Co mám říct? Tak uvidím. Ne, no tak jako, hele, tak jestli je to Ronnyho přání, tak já to brzdit nebudu. Díky moc. Patrik Čepěc, eSports.cz, Deník Sport. Já mám otázku nejprve na Piotra Vavřiňaka. Jak blízko jste byl ukončení toho zápasu ve svůj prospěch, jestli tam vidíte zpětně nějaké momenty? No, walka czułem, że była bliska. W drugiej rundzie wydaje mi się, że byłem blisko, żeby skończyć. Ale Patryk okazał się, no, że jest jednak mistrzem i pokazał charakter, walczył do końca. Pokazał doświadczenie, przetrwał trudniejszy moment, no i obrócił jakby w pojedynek. No, ale mam nadzieję, że w przyszłości na pewno spotkamy się jeszcze raz, będzie rewanż, bo walka była bliska i zasługuje chyba na to, bo podobała się z tego, co widziałem. No więc zobaczymy. No tutaj mam nadzieję, że Paweł i Ondrej pomyślą nad rewanżem. Wiadomo, że teraz jest Matej w kolejce, ale szybko mam nadzieję, wygram jakąś kolejną walkę i jeszcze z Patrykiem się zobaczymy. Tak, já to v rychlosti přeložím, že měl jsem pocit, že jsem byl blízko, ale Patrik se pak dostal zpátky do toho zápasu. Já jsem měl pocit, že mi moc nechybělo, ale Patrik prostě ukázal, že je šampion. A chtěl bych vlastně jakoby odvetu, uvědomuji si, že teď Matěj Peňáz je podle mě na řadě, ale já věřím, že vyhraju ještě nějaký další zápas a dostanu se k odvetě a že se ještě potkáme. No, Lozeného Kejtu, když dneska viděl ten turnaj tady, tak jestli ještě stouplo jeho sebevědomí v tom, že by ho mohl ovládnout? 100%. 100%. Jediná věc, která mě mrzí, že jsem nebojoval v Ostravě. Slyšel jsem, že to bude jeden z posledních eventů v Ostravě letos a myslím si, že bychom si o tom Ondřej měli promluvit. Jak je to možné, že nebude další Ostrava letos? Slyšel jsem, že to letos bude poslední turnaj v Ostravě, je to tak? No tak to snad ne. No o tom se teda ale fakt musíme promluvit, protože s tím nesouhlasím. Já jsem nebojoval. To nejde, aby tohle byl poslední turnaj v Ostravě, ale myslím si, že ho dokážu přemluvit, aby tomu tak nebylo. Nebojte se, mám to v kapse. Takže to je jediná věc, která mě mrzí. Jinak si věřím, jsem si úplně jistý, že porazím úplně všechny. Takže se těším na svůj další zápas. A ode mě poslední na Ronnyho, jestli by mohl prozradit vlastně zákulisí toho rozhodování, proč zrovna Daniel Torres? Chalani to pozerali, moji trenery, všetky turnaje. Napísali mi na papierik, čo si mám vybrať a počúvam tým v tomto, že sme taká proste združenie, že verím im, že mi chcú to najlepšie, chcem sa dostať čo najvyššie a je to aj o tom proste, že trošku taktizujeme, aby mi ten štýl sedel oproti mne. Ďakujem. Tak jo, ešte some questions. Kamo Schreiber, Max MMA. Začal by som pri Magovi Machajovi. Po skvělém výkoně si porazil veterána UFC. Považuješ to za největší vítězstvo ve své kariéře? Yeah, it was a great win. Ano, byla to skvělá výhra. Nevím, jestli největší. Youssef was really good as možná, well. Že Youssef by taky byl kandidátem. Ještě při Magovi. Po dlouhé době jsi se vrátil do České republiky, ako jsi si užil návrat a atmosféru v Ostravě? Je to skvělý být zpátky. Nikde jsem neviděl tolik lidí, kteří by se zajímali o OKTAGON. Je to skvělý být zpátky. Pokračoval bych pri Mateušovi. Predvedol si skvelý výkon, mal si dobrý štart.
a následně si Matouša Kohouta ukončil submisiou. Proběhlo všechno podle tvého plánu, tak jak jsi to nastavil před zápasem? No, ještě jednou. Prověříme moji polštinu, to bude prdel. Že mal silný úvod do zápasu a následně skvělou submisi ukončil Matouša Kohouta, tak či to bylo přesně jeho game plan a za kým do toho išel, alebo či se iba přizpůsobil tomu, jako to proběhalo? Miałem plan, żeby go znokautować, tak jak mówiłem dzień wcześniej na konferencji, ale wyszło duszenie, poddanie, także jestem z siebie mega zadowolony. Jsem se maximálně spokojený, měl jsem plán ho ukončit v prvním kole, tak jak jsem říkal na tiskovce, takže jsem se maximálně spokojený, že to dopadlo takhle. Jsi jedním z mála fighterů, kteří mají v oktagoně 100% bilanciu. Ako se cítíš, že stále jsi neporazený v této organizaci? Czuję się mega dobrze i myślę, że dalej będę wygrywał wszystkie pojedynki. Czuję się mega dobrze, a chcę wygrać wszystkie dalsze zápasy. Dalsza otázka na Agio Sardariho. Počúvame tu slova od Luzona Kejetu, ktorý sa už pozeral dopredu a myslí na ďalšie kola. Ako ty vnímaš tieto jeho slova v podstate, že si taký prehľadaný? I think he should be worried about me first, obviously. Myslím si, že by se mě Kejta měl bát. I think we have the toughest and the hardest myslím, fight of the whole tournament. Myslím, že máme tady úplně ty nejtěžší soupeře a myslím si, že po tomhle souboji už to bude jenom jednodušší. Why everybody look at me? Should I react? Proč se tady všichni dívají na mě? Yes, yes, dobré. A Gidok, tak on si zavítal a do oktagonu si zavítal aj s rodinou, ako si si užil turnaj a atmosféru v Ostrave. I really loved it. It's a great organization. Je to úplně úžasná atmosféra a úžasná organizace. Nečekal jsem, že fanoušci budou tak úžasní. Já si myslím, že ve zbytku Evropy je to trošku jiné, ale Češi to jsou úžasní a divocí fanoušci. Je tady úžasná atmosféra a opravdu se mi to hrozně líbí a nadchlo mě to. Podle mě poslední otázka na Predraga Bogdanoviča. Vzpomínal si, že tým pádom, že tvoj krajan Bojan Veličkovič vyhral prvú sériu Tiersport Game Changeru, tak cítil si možno nejaký tlak a si troška vystresovaný. Ovplynilo to nejako tvoj nástup na zápas? No, actually, when I go into the cage, I never feel. Já když jdu do klece, tak rozhodně nejsem vystresovaný. To nejsem já. Rozhodně, samozřejmě byl na mě nějaký tlak, vzhledem k ostatním okolnostem, ale jo, zvládl tak jsem jo, to. Děkujeme moc, pakliže už nikdo nemá další otázku. Ceníme každýho z vás, kdo tady s náma strávil čas do téměř půl druhé. Thank you to all the fighters, wish you all the best and we will see you June in Eden. Přeji vám všem to nejlepší a uvidíme se v Edenu v červnu. Poté také uvidíme dvě čtvrtfinálové bitvy v Bratislavě v létě. A dále se těšíme na poslední dva fajty mezi Sahilem Sirážem a Akonem Wornlisem v Birminghamu 20. dubna a dále Sardari versus Keita ve Frankfurtu a ten už je bohužel vyprodaný. To je, máme to šílený rok. And for those who wanna, a úplně to česky, asi slovensky, pro ty, kteří chcou vlastně tipovat na nasledující příběh, už je to možné, Tip Sport už spustil vlastně možnost tipovat, takže už můžete zkusit svoje štěstí na to, kdo zvítězí v této pyramidě. And last information for Ardi Sardari. Poslední informace pro Agiho Sardariho. Začínáme v Bratislavě. Ostrava je přece v západní Evropě, protože Bratislava už je prvním městem, kde začíná západní Evropa. Přece všechno od Bratislavy na západ je západní Evropa. Ale to nevadí. Děkujeme moc, bylo to skvělý, jste fantastiční, ještě jednou všichni, děkujeme moc.
OKTAGON je zpátky a s ním i jedna z největších hvězd, Christian de Kelt Jungwirth. Toho čeká odveta s oblíbeným Robertem Pukačem. Jejich první zápas nedopadl podle představ ani jednoho z nich. Pukač po druhém kole odstoupil a Jungwirth si tak zasloužené vítězství nemohl užít na 100%. Kdo vyhraje tentokrát? Po pauze se vrací také čtyřka OKTAGONu a světová 105, monstrum z Mnichova Alexander Ironside Popek. Špičkový atlet, který má 10 KO a z toho 9 v prvním kole. Své síly poměří s bojovníkem, který doslova klame tělem. Fanoušky oblíbený Američan Jeremy Grizzly Kimball je soupeři často podceňován, ale výsledky mluví za vše. Uvidíme i elitního Niklase Štolceho, jehož motivace je poháněná titulovým pásem. Na své si přijdou i fanoušci show Octagon Challenge, které opět bude bavit sympaťák Jamie Cordero. To a mnohem víc. Zažijte Octagon 23. března ve Stuttgartu. Lístky v prodeji na octagontickets.de. Děláš to, abys vyhrál. Je to dřina. Každý den. Uvnitř nebo venku. Stále z místa na místo. Protože výhra je ten nejhezčí pocit. Tobě stačí k výhře jenom jedno místo. Tipsport. Největší komunita sázkařů. Sport.sk. Žijeme športom. Na svět a tento program se nedíváme černobíle. Jsme Refresher, hlas moderní generace. Nic nepotěší chlapa tak, jako láhev dobrýho pití. Alkohol.cz. Dobrý pití z celého světa. Dopřej si vrcholy s kvalitní podporou produktů pro aktivní život. Produkty Fit for You najdeš v každé drogerii Teta v celé České republice. Fit for You. Stargaze, to je ten nejlepší obsah na jednom místě, jako je DVTV, Čestmír Strakatý, Real Talk a mnoho dalšího. Sledujte jednotlivé tvůrce zdarma nebo získejte přístup i k jejich prémiovému obsahu. Prozkoumejte vesmír zábavy na stargaze.com. Seven Česká energie. Dvojka ve výrobě elektřiny. OKTAGON už dobili Tigres, King Kong, The Punisher i Voss. Ale nyní přichází do klece král Jimu. A i on potřebuje dres. Objednej si dres na míru s jakýmkoliv nápisem. Více na store octagonmma.com.